Takže čau lidi, vítám vás u mého nevím kolikátého videa, tam to byly dost trapny. Moc se omlouvám za to, protože já jsem byla ještě taková lovka dost, neměl jsem ani mikrofon, to taky prostě všechno bylo špatně, vůbec jsem nevěděl, co mám točit. No, teď už jsem si to dost vybral, takže tady máte Uplay moje hry, odměny zdarma a obchod, tak kliknete na zdarma a tady máte různé hry. Tak prostě si třeba vyberete, já nevím, třeba Duel of Champions, třeba do mých her a dáte OKN, že já už jsem si pro vás připravil jednu dočo, nevím jakou hru, nehrál jsem ještě nikdy. No a pak tady máte takový onlineovky, že můžete už rovnou hrát. Jo, tady máte napsáno online, no. Tady zrovna ne, ale třeba tady online, jo. Online. A já jsem si vybral Rayman, už jsem si to stáhnul, tak si nemyslete, tohle taky už mám stáhne. Jo, třeba Shootman je Elite, tak si dáte tohle, OK, ale tak, takže dáte tohle. Už by to mělo fakat. Jo, aha. A pak tady si kliknete na moje hry. Máte tady moje hry. Tak a tady máte tu svoji hru, kterou jste si vybrali. Tady máte ty hry. Tohle, když tak, kdyby se někdo zajímal, jestli jsem to všechno stáhnul tam, že to tam nemůžete najít, tak ne. Tohle jsou moje koupené hry. Tohle je stažený a tohle teda, to vám ukazuju. Takže se na to kliknete a ještě to musíte dát instalovat. A, takže dáte instalovat. No, necháte to instalovat, takže až se to... Aha, jo jasně, tady si vyberte teda jazyk. Tak já si dám anglický, protože český tady není. No. Next dáte I accept. Tohle prostě souhlasím. No, vyberete si, kam to chcete uložit. A tam normální program files. Tak. A dáte install. No, takže teď se mi to instaluje, takže já se vám ozvu, až to bude nainstalovaný. Tak čus. Takže už to mám nainstalovaný, jak jste si asi všimli. Tak. A já to nebudu spouštět, protože už je fakt hodně hodin a asi dostanu z prda. Takže prostě dáte hrát. Přes ten Uplay to většinou funguje. Takže čau.